Hrálo, co se stalo? Nevím, něco jsme si řekli v kabině. Bohužel se nám ten vstup nevyšel ani do té druhé třetiny, jsme inkasovali. Pak se nám povedlo dát dva rychlé góly po sobě, myslím, že to nás nakoplo a potom jsme, si myslím, že ve druhé třetině jsme nepustili vůbec k ničemu. Třetí třetinu jsme si kontrolovali a zase to nedopadlo. No. Myslím, že jste na Vavřínech v té třetí třetině? To si nemyslím, já si myslím, že z začátku jsme pořád měli šance, pořád jsme chtěli dávat góly. Pak nevím, no, prostě je to už v našich hlavách, prostě dostaneme góla a pořád vedeme o jeden gól, ale už každý přemýšlí hlavně, jak nedostaneme dalšího a pak se to stane a to nás zase položí. No. Jak se vám hrálo v novém rozestavění jednotlivých formací, protože kouč proměnil tu sestavu? No, to bylo zapříčiněné tím, že vlastně Robert Kousal nedohrál zápas a ani Ondra Machala nedohráli zápas, takže jsme dohrávali na tři liny. A nevím, bylo to dobrý, jako s klukama jsme si tam něco řekli, jak to budeme tak nějak hrát a myslím, že jsme to plnili. Jsem původně myslela i oproti předchozím zápasům, byla trošičku změněna ta formace, rozestavení v tom, jak se vám hrálo. Trénovali jste v tom? Jo, tak teď vlastně jsme měli tu pravé pauzu, přišel nový trenéři, řekli jsme si něco, uděláme to trošku nějak jinak. Myslím, že druhou třetinu bylo, že jsme to plnili a fungovalo to, ale prostě bohužel zase jsme prohráli. Jak jsou na tom vaši spoluhráči? S Robertem Kouselem pořádně se ani nevysvětlilo, proč odešel do kabiny. Ondřeje Machalu jsme viděli. Já sám nevím, já jsem tykom ještě viděl akorát kluky, že tam jsou v kabině a doufejme, že budou brzy zpátky. Myslíte, že zase budete nějak měnit tu sestavu, nebo to bylo vlastně docela dobrý, až nakonec jste to vypustili a budete pokračovat takhle dál? To je spíš otázka na trenéry, tady to já nevím. Já si myslím, že to asi takhle zůstane, protože moc možností nemáme. Ten kádr nemáme nějak široký, takže si myslím, že to takhle zůstane, ale uvidíme, jak se s tím trenéři poperou.